Mega slevy jsou tady. A aj na Slovensku. Tak se pojďte podívat, co jsme si pro vás vybrali. Kdo by si chtěl pořídit nový mobil, tak tu máme OnePlus Nord 4 a kdo by si chtěl pořídit třeba tablet, tak tu máme Samsung Galaxy Tab S10. Nedáte bez hudby ani ranu? Tak to by vás mohli zaujať sluchadla Marshall Major 4 alebo JBL Party Box. Z chytrých hodinek jsme tentokrát vybrali modely od značek Apple, Huawei a Lamax. Možno vás čaká dovolenka, tak prečo si tie najlepšie momenty natočiť s outdoorovou kamerou GoPro Hero 13? A když už budete bydlet na dovču, tak si nezapomeňte zubní kartáček. Mohl by se vám hodit třeba Oral-B a IO4. Pre hráčov tu zase máme herný notebook Asus VivoBook 16, VR okuliare Meta Quest 3 a dokonca aj ergonomickú stoličku Alza Ergo. Milujete kávu? Tak to by vás mohla potěšit sleva na automatický kávovar DeLonghi Elita Explore. A k dobrej káve si môžete rovno prečítať dobrú knihu s elektronickou čítačkou Onyx Note Max. A ani na ty nejmenší jsme nezapomněli. Stavebnici Lego gábený kouzelný domeček nebo odrážedlo Funny Wheels si určitě zamilují. A to najlepšie z Siguro produktov máme tiež. Čo takto robotický vysávač? Odkaz na produkty najdete v bio. Tak nám napíšte, čo ste si vybrali vy.